Šimon Foraš už také v boxech, zbývá osmička Bellaria. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cena Fontana Water Cooler s rovina třetí kategorie na 1400 metrů. Pro dvouleté nezvítězivší koně odstartován sedmička aktérů na trati a do čela dostihu přecházejí Šeman Foraš na bariéře a vnějškem Louis Stormen. Třetí je tam potom po startu Highland Precious, na čtvrté pozici Guderiana, pátý Charmbrook, na šesté pozici Bellaria, pole uzavírá Caperscape. Sedmička aktérů na konci protilehlé roviny nabíhá do lahovického oblouku, teď už zavedení Louise Stormena na druhé pozici o délku, za ním potom vede ostatní Šeman Foraš, na třetí pozici se usadila Highland Precious, spolu s ní je ve středu pole na čtvrté pozici Charmbrook a pátá z vnějšku, respektive pátá je tam také Guderiana, předposlední cvála Bellaria, pole uzavírá Caperscape. V tomto pořadí zdá se bude pole točit do cílové roviny. Do závěrečné šestistovky ceny Fontana Water Coolers přivádí soupeře Louis Stormen s Ulanem Kožomkulovem v sedle. Zástupce stáje Leduro je v čele de facto od startu do stihu. Na druhé pozici se teď objevuje středem dráhy Highland Precious. Vnějškem je třetí a nabírá rychlost debitující Guderiana. Mezi tyto koně se ještě snaží podle bariéry zapojit Charmbrook a rovněž Šeman Foraš. Nicméně opticky teď Guderiana na vnější straně pole přebírá vedení 200 metrů do cíle. U bariéry útočí Charmbrook, předem dráhy se ještě drží Louis Stormen. Tato trojice 100 metrů před cílem bojuje o vítězství. Bude to Guderiana anebo Charmbrook. Louis Stormen už je třetí. Guderiana a Charmbrook. Guderiana při debitu první. Charmbrook druhý. Třetí potom probíhá cílem Louis Stormen. Čtvrtá Highland Precious a na pátém místě to byl Šeman Foraš. Viděli jsme druhý dostih dnešního dne cenu Fontana Water Coolers, kterou zatím neoficiálně hned při svém debitu vyhrála klisna číslo 2 Guderiana s jezdkyní Lucí Fialovou.